Teď pozor, Tribule. Kde je ten starý bačkora? A podpadl to flák, co se bojila suženy? No? Vilhelme! Je. Někdo na vás volá, milosti, že by bylo s paní Marie, kam to vypnul? Vilhelme! Ona bude určitě rád. Víš,
vzpomínám tebe, když mi vyšel jako tvé představy. Láska na první pohled. Čeho všeho já zůstanu šetřit. Zbytečného hledání, obav, oslipu a zklamání. Naši rodiče se zkrátka domluvili a nás všechno. To jsi řekl krásně, Vileme. Vileme, podívej, náš syn se vrátil z Itálie. Když jsem tvůj otrok, tak co můžu chtít, než ve dne v noci čekat na tvůj rozkaz, jak čas můj by se dal lépe naplnit, než nemyslet a kladit se ti. Otče, matko, já se budu ženit. Výborně, synu. To se nám udělalo velikou radost. Vy nejste proti? Ale vůbec ne. Co mě tvé štěstí? Já mám tak skvělé rodiče. I hned dám za farnou do dovolení a pojedu si pro svou milovanou Julietu. Nemusíš, Adámku, přijede sem. A jmenuje se Eleonora. Ona přijede sem. Ale maminko, nemenuje se Eleonora, jmenuje se Julieta. Julieta Capuletová. A je tak moc krásná. Míjíš se, Adamku. Jmenuje se Eleonora Amálie von Lobkowitz. Ne, maminko. Jmenuje se Julieta. A provdá se za mě. Určitě se provdá za nějakého italského hejstka. Ty si vezmeš Eleonora a budete šťastný. Já nechci Eleonoru, já chci Julietu. Milý jsi. Ne vždy to stane, co chceme. Poslední maminku. Uvidíš jednoho dne nám uvidíš. Mimochodem, drahá, je čas na naše poličely. Ano, drahá. A dálku. Zapomeň na Julietu. Určitě se ti Eleonora bude líbit. Bude to tak lepší. Ale já to takhle nechám! Já protestuji! Já se... Poslyš, Trinkule? Poraď mi, co se dělá v takovýchto situacích. No, to je jednoduché, milosti. Zbalíte se a odjedete za svoji milovanou Julietu. Vezmete si ji, budete mít spoustu dětí. No to je bezvadný nápad. Zhůru do Benátek! Lásku! Já už jedu! Lásku! Už jedu! Už jedu. Moment. Ale takhle mě otec vidětí? No to asi ano, malý pane. Ale k čemu peníze? Vždyť budete žít v lásce s krásnou Julietou. Třeba váš teďka lítuje. No ale, jak se dá žít bez peněz? No to je těžké, ale nezlobím. Mám pro vás řešení. Tak pojdem. Budete pracovat. Pracovat? Třeba v lese. Jo, to já znám, na těch koních takto. No jedu na koni. Ani metr na koni. Ne, milosti. Vy tam budete takhle stát. Kladař. Teda, milosti, vy umíte stát. Jo. Dostanete sekiru a budete kácet k tomu. A jeden za druhým, až budou třísky lítat a stromy budou padat. A kolem vás budou jezdit na těch koních a budou si žele zmyslivce a jeleny a drtky. No sekejte, sekejte. Šup, šup, šup. Se mi líbí, jo. Ale já posekám celý les. Já můžu koupit Julietě dům a tam spolu budeme. Milosti, tak takhle si vyděláte na nájem malinké světničky s malinkatou postýlkou a k jídlu budete jíst chutný suchý chléb a pít vodu. Sekejte, sekejte! To abych přijel. Jestli to tak vemu, malou světničku a suchý chléb. To ne, já už nemohu mít pracovat. Víš, že mě bolí ruka? Ruka? Na chleba se těžce vydělává, co? Neměl bys tam něco lepšího? Milosti, a s
jste hodně zamilovaný. Strašně moc. Úplně jak nejvíc to jde? Úplně nejvíc, jak je to možné. Úplně tak, že bez ní nemůžete žít? Bez Juliety. Já si život nedokážu představit. Výborně, milosti mám pro vás. Vynikající řešení. Tak pojde. Sebevražda. To je trochu moc, ne? No, neříkal jste, že bez ní nemůžete žít? To jsem říkal, to je pravda. Tak si představte Julietu, až se dozví o vaší smrti. Těch posmrkám kapesníků a těch slzíček, no větší důkaz lásky neexistuje. A bude truchlý. No, to jo. A třeba se taky zabije. Jste vypadl blbá tady, jo. Že se setkáte v nebi, no nejde. To jo. Rodiče, ti budou smutní, že mě v tom bránil. Jo. Sebevražda. Tak jak to provedeme? No milosti, já navrhuju pověšení. Je to stylový a zaručený. Ovšem musíme mít provaz. A já jsem myslel na všechno, když jsem vás viděl, jak stavete. Musíme mít parádní smyčku, tu utáhneme. Jak se cítíte? Co? Ježiši Maria, můžete mi odpovědět? To škrtí. No, nesprávně. Tak, musíte mít nějaký dobrý strom, na který vás pověsí. No, co tam to? Tady je venku, tam nejdu. Ten taky ne? Já vůbec nerozumím, vraťte se. S ním vás tam ani nedojde. Co říkáte tady? Thank you.
Já omdlím, když vidím krev. Prtínka milosti. Vidíte něco? Ne. No, taky neumíte. Pojďte do toho. Já. Já ho to neviděl. Je Jana! Nemohl by si to udělat za mě? Dobře, milosti, já udělám všechno pro vaše štěstí. Toukněte si pěkně, fíjte čelička. Ja! Tak to, abych celý vše donesl do dlíka chrastítko, že?
Nebuďte si jako kej zmize. Reklamatora. A co ty? Jak to stojíš? Narovnej se! Usměj se! Tohle je tvůj nejdůležitější den v životě! Já myslím, že to je svatba. Svatba, vojevila, to je formalita. Potvrzení předchozí dohody. A o dohodě je to dnes. No co koukáš? Tážíme se radostně, přívětivě. No, nějaký lepší obličej by tam nebyl. No, teď se podobáš aspoň mamince. No, tak jak jsme si to nacvičili? Vyznám se v literatuře, hudbě, zpívám a tančím. A? Na nic jsi zapomněla, a? No, vyšívání koberečku, ne! Ale proč ne? To vypadá tak seriózně. A ten s tím jelínkem se ti náramně povedl. Tak neodmluvme. Jeho excelence kníže Vilém schodí Marí. Ferdinande! Jeme! Vítám vás! Marie! Vy jste čím dál tím úvadnější. Děkuji. Děkuji. Alespoň někdo se to tady myslí. A dopak se nám to tady schová. Ale to je moje dcera! Eleonora Amálie, světlo mého života. A jo, rozumím si. To říkáš, pane. Ano, je pěkná. Usměj se, má milá. Udělej. A. Co by má v pořád? A vzdělaná v literatuře. Měla jsi spáničky, drahušku? Přečítal jsi mi pohádku. Je muzikální, už od malička hrála na klavír a zpívala. Sleduj můj prst. Já ne, nezdá se to zůstat. To je tak akorát přitěle, to bude rodit děti, jak to na toho začne. A znamení tě tančí. Sám jsem ji učil, protože já sám jsem skvělý tady. Cyklus máte pravidelný, Andílku? Ano. Raději mi řekněte, Ferdinande. No. Je ještě porad? Prosím tebe, Vileme, jak se na to podívej. To nemůže být pochyb. Je to pravda, tlačíčka? Ano. No, to neznělo moc jistě, ale budeme ti tedy věřit. Máš ještě nějaké otázky, Vileme? Ne, mám drahá. A také vyšívá znamení té koberečky s jelínkem. Vypadá to, že je zdravá. Známky nebyly ty, tak je neprojevně. Já si myslím, že splňuje všechny naše předpoklady. No a vy ne, víte taky celá o mě. Otče, matko, jdeš choráci. Pozdrav knížete Ferdinanda, kníže a jeho dceru Eleo. Adam? Ale chlapče, ty jsi nám vyrostl. Koukám, z tebe už je kus chlapa. Adamku, když jsme se známi se slečnou Eleonorou, my tady musíme s knížetem Ferdinandem ještě něco dojednat. Ferdinand. Adam František Schwarzenberg. Eleonora Amálie Slavkovec. Jakou jste měla cestu? Ano, cesta byla příjemná. A jak se vám líbí na Hluboké? Líbí. Moc se mi tady líbí. A jaké bude jméno? Ano, tak já myslím 5000. Co?
9? 10 000, ale to je konečná suma. Adame, vrať se ke slečně. To máme dneska krásně. Dneska se počasí opravdu vydařilo. A před chvílí tady letěl vrtulník. Na našem pánství v Lobkovicích nikdy vrtulník neletěl. Adame, běž od slečny. No, že jste to vy, Marie. Viléme, přidám ještě panský jezeř. Adame, no věnuj se Eleonoře. Máte hezké šaty. Děkuji. Vy taky máte hezké šaty. Taky děkuji. Víte, já jsem nikdy nebyl v Lobkovicích. Já jsem na Hluboké také poprvé. Adame? Ale Adam, věnuj se Adamu. Své snoubence. Snoubence. Příští týden budou zásnuby. Do roka svatba a svatební cesta. Svatební cesta! Pojedete do Paříže. Je krásná, romantická a hlavně byli jsme tam na svatební cestě za Vilénem. Já vím, že se nemůžete dočkat, ale nejdříve zásnubní oslí. Děti moje, já jsem tak dojata. No jsou nádherný. To se musí zavit. A máš pravdu, Viléme. Tam musíme oslavit. Prosím nás, aby to mě dojídalo. Tak jak to vypadá? Příští týden vás asi požádám o... Už to tak vypadá. Jste šťastná. Ale samozřejmě! Masa tajně! Nemám! Mladý pane, čekej na vás s přípitkem. Drahá. Jako dvě hrbličky. No to jo. Koukáš, že je ruka v rukávě. A příští týden tady budou zásnuby. Smlouvy jsou podepsány. Jaké smlouvy? Proč i ty potom? Radši mi řekni, jestli už máš chlapa. Do toho zase není nic tobě. Takže jsi pořád ještě pana. No a panou budu až do smrti. No to bude výhra. Prosím tě, koho to zajímá. Zbav se toho, dokud to ještě vůbec někoho zajímá. Dokud může ten tvůj věneček něco hodit. Jinak bude sice krásný, ale trošku zmolený. A jak o něj mám asi přijít podle tebe, když ho chci dát jen určitému muži? To bude těžké. To já se budu muset zamyslet. A to je taky těžké se zamyslet. Už to mám. Vyber si někoho, kdo nemá rád ani paly, ani vědečky. A pak se nebudeš muset trápit. Myslíš? No samozřejmě. A pak tě bude milovat. Ale ztrátu panenství jenom vyděláš. Nebejt ztráty, pane. Ty nenarodí se jediná pana, ty hloupá. Proto ti říkám, pryč věnečkem. Obhajovat panenství, to je jako odsuzovat rodiče, což je proti božímu vzkázání. Zbav se ho. Ještě nikdy nepřines nikomu nic dobrýho. Ale hoď ho na trh. A do roka se ti vklad dvojnásobně vrátí. Což si myslím, že je slušný výnos. A vložený do kapitálu, se to tak skvěle dobře. Tak co s tím uděláš? Hm? Nevím. Jak nevím? Nevím. Takže si pro ty
já ti pomůžu. A já? No jak, jak? Jo, když tam to pána. No a když jsi začal zmívat, tak podívej se. A mě se přepla, mě bys ho viděla. Co to vidím, jak už mám tušený. Vidíš na něj? Ne, a šada, aspoň. Vadím na mě, přesně tohle to mi řekla taky.
A tak jsme obešli všechna klenotní svý námátu a tam si koupil briliantové náušnice, diamantový prstínek, zlatý prstínek, stříbrný prstínek, prstínek s perlami a... No, abych se taky pořád jenom nerozčiloval, já jsem si tam taky koupil takové pěkné manžetové knoflíčky. No to je skvělé. Eleonora byla jistě nadšená. A vstřícná. Ale vůbec ne. Chtěla se v těch šatech ukázat. A tak jsme navštívili spoustu večírků, plesů a jiné zábavy. To je skvělé. Je vidět, že si dělá pozor. Co říkáš, Ana? To ano. Začnáte Eleonoře závidět. A na plese při tanci jsme se zblížili. Udělali jste si krásnou romantickou noc. A teď máš pro nás velkou novinu, nevěděl jste? Vzal jsem ji na velkolepý ples. V těch špercích a šatech to tak slušilo. Hudba hrála, tančili jsme, popíjeli jsme šampaňské a přišlo pomalé zbližování. Musím říct, že mě na chvíli opustilo. Úplně jsem zapomněl na svou milovanou Julii. Ale najednou se objevil francouzský ústup. Zprvu nás jenom pozoroval, pak přistoupil blíž a právě. Messie, dovolte mi zatančit vaši dámu. A ty jsi řekl, že nikoli. Vrazil jsi mu mezi oči. Já jsem řekl, prosím. A oni pančili. Pančili a pančili. On jí neustále něco vypravoval. A ona se celý večer jenom vrátila se až ke konci plesu. Přišla a povídá. Jdeme. Jsem unavená. A odešla ke kočáru. A já jsem tam zůstal stát jako kůň v plotě. Ale jednu velkou novinu pro vás mám. Tuto dámu já už nikdy v životě nechci ani vidět. Počkej, kde je Eleonora? To já nevím. Já jsem z Paříže odjel rovnou na Šumavu a tam jsem mluvil. Jorny a srnce a srnky a zajíce a bobry a myslivce a toho jsem vlastně trefit nechtěl. A Eleonoru jsi nechal v Paříži? Samotnou a bez peněz? No, ale já jsem ji tam nechal se služkou Markétou a s docela slušným obnosem franků. Nic? Já tě dám nic. Okamžitě se zbavíš a pojdeš jí hledat. Ani mě nenapadne. A David! Dobrý den. Markéta, co ty tady děláš? Máš být přeci s Eleonorou. Už nemůžu. To jsem taky byla. Ještě celý týden, co jste odjel. Ale pak nám došly peníze. Paní mi sice dala pár drobných, to, že mi na cestu domů stačí. Jako nechci vám do toho moc kecat, ale paní Eleonore, já jsem už tam dost na štíru. Peníze mi došly už ve Štíhradu. Pak jsem musela podrcat s Formanema. Když mě vzal. A kde je Eleonora teď? No, jestli se nepletu, tak asi běhně doma u tatínka. Sláva, alespoň víme, kde je. Jdu to říct Vilémovi. Adame? Ano. Doprovodíš mě? Samozřejmě. Markéto, jste skvělá služebná a obětavá. Děkuji, paní. A kdybyste viděla, jak jsou někteří formani dotírat, nejdřív, že vás rádi svezou a pak by se to chtěla... No,
tady jenom my dvě. Chtěli hubičku. Cože? Oni po vás chtěli políbej? Ano. A jeden, ten mi dokonce šáhnul na koleno. A to jsem ani neznala jeho jméno. No, to je strašné. No to teda. A ten francouzský důstojník také chtěl močet hubičku? To já nevím. Já s nimi na procházky nechodila. A nevrátila se třeba někdy Eleonora z procházky až krát? No to v žádném případě. Paní věděla, že bych obrátila celou paří s hůru nohama. Kde pak? Ty cinky byla včas doma. Ale jako bych si za nimi nechodila. Takže nevíš, jestli jí sáhla na kolíko nebo ne, že? No to sice vidět nemůžu, ale paní Ojera... Děkuji, to jistě jsi unavená a potřebuješ si vybalit. To... Naschledanou. Tak to vypadá, můj milý Adame, že jsi k mámě. A někdo by ti měl pofoukat po lístku. Ale kdo by to tak měl být? Ale no tak ano. Věř si trochu, toho maminčina budulínka si omotáš kolem prstu a uděláš z něj svého mužička. Do třetice všeho dobrého. Pojď ty, huso! Od malička tě vychovávám. Piplám se s tebou. Co peněz jsem do tebe investoval. Ženicha ti se ženu. O krásný život jsem se ti postaral. A ty? Ničeho si nevážíš. No kde já už mohu být bez tebe? No to já nevím, ale můžu snad já za to, že Adam vyvádí kvůli každé kravině? Nafuko! I kdyby se nafukl, jako malo, tak ty pořád budeš ta hodná ženuška, ani necekneš! Já jsem si ho nevybrala! Mně se líbí francouzští kapitán. Opovaž! Opovaž se o něm mluvit! Jestli se Adam s tebou rozvedl, tak ty půjdeš do kláštera. Lepší než s tebou. No, a ty běž a najdi Adama a Lucem. No, běž, hledej. Najdi Adama a ten máš nějakou práci. No, běž. Dovolte, abych se představil. Kníže Ferdinand Vopkovic. Anna von Kirchberg. Ale, co dělá taková pěkná vejová kopretina na hluboké? Přijela z Vídně za tetičku. Z Vídně? Naší krásné Vídně? A co pak jste tam dělala? Byla jsem za zábavou. Plesy, večírky, divadlo. Divadlo. Já miluji divadlo. Já mám dokonce své vlastní zámecké divadlo. Jmenuje se Divadlo Ferdinand. A hrají v něm samý skvělý herci. A jeden z nich je nejlepší. Nic neříkejte, nechtěj. Pohled mužský. Tak, okolo 50. Charismatický. A má úžasný sexepíl. Ale jak jen on se jmenuje? Živý jste mě už viděla hrát. A vy ne? Já jsem totiž skvělý herec. A poeta. Ale
taky nevypadáš k zahození. Bože! Jaká zář, pane, támhle v okně? Julie, slunce, poselní chodu. Slunce mé, vyjdi a zabij plutnou lulu tu bleduli závistí zelenou, že pozemská ty na pozemsky záříš. Nenech se otročit, jak jiné dívky panskou bohyní. To její roucho cudnosti nosí jen plásky. Odhoď ho. Já ti dám roucho cudnosti. Jdeme pro ty své herečky. To je nímožka, bolo. To je ta peromáta. Rád má slušnou. Musí být nějaký maďarský předky. Musím to rozkliknout. Potar. Pane Ferdinande. Aha, je tam dál, to zase bude kecu. Nechme pryč. Pane Ferdinande. Ano, Adame. Chtěl jsem si s vámi promluvit o vaší dceři. No, poslouchám. Musím si stěžovat na její chování. Je neomluvitelné. No, a co já si? Vidíte, přeci dospělá. Dospělá je, ale také je nevychovaná. Milý Adam, když jsem vychovala Eleonoru já a šlapala jako hodinky. Vzal jsi si za ženu, vzal peníze, taky, tak na nějaký tvý reklamace už je příliš pozdě. Jenže já jsem si peníze nevzal. Jak to? No, protože jste mi žádné ještě nedal. Máš pravdu, ale brzy tady budu. Ale já nevím, co s ním mám dělat. Teď ona si pořád dělá jenom, co chce a vůbec mě neposlouchá. Vždyť já jsem přeci její manžel, ne? Adame, buď chlap. Jsi přece budoucí kníže. Ano. No a budeš řídit knížectví a své podané. Budu. No tak si snad jednou ženskou svatbu poradíš, ne? Poradím. No, žena přece musí vědět, kdo je její velitel. Musíš si ukázat, že jsi silnější. No, musí třeba potrestat. Potrestat? No to je vynikající nápad. Potrestat. No ale jak to uděláme? To už nechám na tobě. Adamku, my jsme si ještě jedno promluvili, shodli jsme se, že to všechno bylo jedno veliké nedorozumění, takže se k tobě může Eleonora vrátit. Byť veleme. Samozřejmě, jak říká maminka. A Eleonora se dokonce uvolila, že se ti omluví. Tak, Eleonoro, se omlouvám. Tak děti, padněte si do náručí. Ano, maminko. Adame, počkám. Ne, maminko. Co ne? Já jsem chlap a já jsem se rozhodl. O co jsi se rozhodl? Že Eleonoru potrestám. Je to moje žena. O čem to mluvíš? Rozumíš tomu, Vilene? Oni trošičku. Adamku, nezlo. Vždyť se ti omluvila. Tak děti. No. Polibek.
To uvidíte, jak to potraš sám. Já, abyste věděli, já jí potrestám, že domácí vězení. Domácí vězení! No to je teda trest, ležet v posteli, být zavřená v pokoji a čekat, až mi služební znovu nanese jídlo až do pokoje. Já chci být taky potrestaný. Pinkle! A dáme domácí vězení? Ano. Ale ne tady na Hluboké. Někde jinde. Třeba v Chřešťovicích. Chřešťovicích? Tam už léta, nikdo nebydlel. A tak to ani nemyslel. Ale myslel. A pojede s ní tenku. Ne, mladý pane, mějte slitování do Chřešťovic, ne. Dáme, řekni něco. No, já myslím, že už jsou oba dospělí, že tady na ten a měli by si to vyříkat mezi sebou. Na druhou stranu, když se ti omluvila, to mi ale nestačí. Že máš sekat latinu, ty! Co když se s tebou Adam rozvede? Ty pojď do kláštera! Milý Ferdinande, nedal byste si šálek čaje? Pojďte všichni, ještě jednou se posadíme a všechno to probereme. Ale rád, velmi rád! Čaj si dám, ale Markéta zatím zabaví Eleonoriny věci a Trinku zapřáhne koně. A Dánku, a taky máme tu skvělou bábovku, tu, co ty máš tak rád. To je ta sivka, které... To je ta sivka, kričkem, ano. Zamotal se hlavou paní Eleonore.
pravdu? No a kde je? Co je vám do toho, Vykrasanovo? Je šťastně pěná. Takže se seberte a zpátky do Paříže. Ale, vy jsi nějaká prosto řeká? To, že je vdaná, samozřejmě vím. Jdu náhodou kolem, tak jsem se zastavil, abych ji pozdravil a popřál hodně štěstí. Máte smůlu, na hluboké mi. Asi si budete muset najít nějakou jinou, která vám skočí na ty vaše sladké řečičky. A kde je? A to byste chtěl vědět, co? A já vám to neřeknu, a vy byste mě zabili. Dobře. Co dobře? No, říkám dobře. Vás to nezajímá? Vy mě nebudete přemlouvat? Ne. Jak to, že ne? No, nezajímá. Já jsem totiž nepřijel za Eleonoru, ale za tebou, Marie. Já jsem Markéta. Markéto. Markéta. Tedy Margarita. Tvoje jméno znamená perla mezi všemi ženami. A ty jsi perla. Já? A perla? V Paříži jsem cítil, že jsi výjimečná. To určitě. Měl jste oči jenom pro paní Eleonoru. To je nesmysl. Eleonora je přeci daná žena. A to já, jako kapitán s tím. Jen jsem nevěděl, má drahá, jak se k tobě přiblížit. Jsi tak nedostupná, ale přitahuješ mě jako kytka v čelu. Tak bacha, aby se nedostal všechno. Jsi úžasná! Eleonor se s tebou nemůže vůbec poměřovat. Zamiloval jsem se do tebe na první pohled. Mluvil jsem s Eleonorou, ale po očku sledoval tebe. Já moc dobře slyšela, co jste paní Eleonoře říkal. No, všechna slůvka lásky byla určena tobě. Doufal jsem, že pochopíš, že jsou pro tvoje uši. Obdivoval jsem tvoji stepilou postavu, to nádherné držení těla, tu pružnou půzi. Zbláznil jsem se do tvých očí. Když se do nich podívám, vidím tvou nádhernou duši, která touží po lásce a souzní. Chci s tebou souzní. To mi ještě nikdo nikdy neřekl. No, protože ještě nikdo nikdy v tobě neobjevil ženu. Ale já ji vidím ženu plnou mě ty lásky. Vy tak krásně povídáte. Myslíte to upřímně? No, křišťálově! Pojď. Budeme jako dva králičci. Lejdeme si svoji jablku a tam se k sobě budeme tulit. Ne, Adele, já myslím, že si to nesmíš vyčítat. Podvedla tě? Podvedla. Ale to já nevím, já si to jenom myslím. Ale Adele, věř mi, já tenhle typ žen znám. Určitě se chtěla jenom dobře dát a tebe pak využít. Říkám ti, neohlížej se na ni. Myslím. No ty jsi velice atraktivní, inteligentní, vzdělaný. A hlavně Adame, ty máš postavy. 10 lepší by si mohl mít na každém prstu. Jen se trochu rozhlédnout kolem. To asi ano. Stačí otevřít oči.
Proč se dívám? Já myslím, Adame, že bych ti mnohem víc slušela taková zralejší a zkušenější žena, která by ti víc rozuměla. Zralejší a zkušenější, říká. Samozřejmě. Taková zkušenější žena, ta ví, o čem je život. Umí se pohybovat ve společnosti. A hlavně, Adame, byla by ti oporou. Vezmi si třeba mě. Tebe? Za příklad. Všichni měla jsem dva manžele, o oba jsem se starala s láskou a porozumění. A co se týče ložnice, nemohli si naříkat. Naopak, udělala jsem vše, co jsem jim na očích viděla. Opravdu? O tom vůbec nepochybuji. Znám všechna tajná mužská přání a touhy. Třeba. Ne! Ano! A ještě... Cože? To je jako fakt. Jako takhle úplně asi zavázanýma očima? Ano! Koukám, že s tebou to není žádná obyčejná manželská šeť. Se mnou, Adame, se mnou je to 50. Kdyby jsi chtěl. Jo! Zkoukal, co bych dělala. Kdo jste a co tady chcete? Dovolte, abych se představil. François de Montfort. Adam František Schwarzenberg. A tato dáma je Anna von Kirchberg. Ale mně se zdáte nějaký povědomí. Já už jsem vás někde viděl. To těžko. Jsem v Čechách poprvé. Přijíždím z Vídně. Z Vídně? A jaký je důvod vaší návštěvy? Hledám zde jednu nádhernou ženu. A mohu vědět, jak se jmenuje? To vám nemohu prozradit. Pochopte, myslím, že je daná. Daná. Ale její muž je hrozný trouba. Vůbec ji nezaslouží. No, ale co když její muž už dávno zemřel? Opravdu? To by bylo skvělé. Nezdá se vám nepřístojné svádět dané ženy a jejich manželů tak nasazovat parohy? Ale madam, za koho mě máte? Zatím jsem to ještě nestihnul. No, ale já si také myslím, že od vás není šlachetné přivádět vdané ženy na scestí. Milý pane, kdo jste, abyste mě tady... Čumáčku, tady jsi. Co tady děláš? Já si tady hraju na králičky. Ola, tato žena mi ukazovala cestu na zámek a asi se jí udělal nějak nevolno. Ale Užáčku, teď mě nic není. Markéto. Chovej se k našemu hostu slušně. Já se za ním omlouvám. Já se chovám slušně. Pojď si ještě zabrát na králičího tatínka a maminku, že se vám rozdělí bylo. Já tě radši odvedu. O tom ještě promluvíme. Ale ne! Královna vídeňských večírků. Co ty v téhle díře? Důstojníky, na tebe čas dáme. Ono takovou kostičku potkáčuje jenom jednou za život.
Ale ti, hříchy mládí, to už je dávno pryč. Ale neříkej mi, že to ty jsi položil Eleonoru na záda. Jak jsem říkal, bohužel zatím ne. Ne? Ty jsi se zamiloval. No ano, vždyť mě znáš. Uviděl jsem jí na plese a vsadil se, že tenhle kvítek otrhnu. A taky jsem ho na to chvíli vsadil dost peněz. To jsi nemohl zdálhat, že ti podlehla? No dovol, to by mi moje vojenská šest nedovolila. Dal jsem slovo a slovo kapitán vždycky padl. To se mi hodí do plánu. Zveď Eleonoru a udělej si s ním ten svůj zářez. A já svedu Adama a bude za mě Anna Schwarzenberg. No, to je skvělé. Takže ruku na spolupráci. Ruku na to. A ano, když už jsme se tady tak krásně sešli, nezaspomínáme spolu na staré dobré časy. To by ta sluštička nestačila. Prosím tě, srovnávat to pískle s tebou, to je jako srovnávat jarní vánek s uragánem. Samozřejmě, že tu špatnou. To ti řekne tatínek. Proč já? No, jsi přece hlavou rodiny. Od je hlava rodiny od toho, říká špatné zprávy. Špatnou zprávu je, že zemřela tvoje milovaná tetička Marie Agnoška. To je mi moc líto. Ale ta dobrá je, že ti odkázala všechna svá vlastní. Český Krumlov, Vimper, Hodvík, Netolice, Chýno a Palác v Praze. Adame, ty jsi zámožný muž. No já jsem v šoku. No, ale moc se neraduji. Přibyl ti spousta povinnost. Spravovat tak velký majetek není jen tak. Já se jim nasnažím. Markéto, příběžek. Markéto. Tak, na malý nadržku. Děkujeme. Vážnějšího? Tak schválně. Napadlo tě, proč tetička odkázala všechen svůj majetek zrovna tobě? Já jsem byl její nejoblíbenější synovec, že jo? No to jistě byl, Adam, ale to bohužel na ní s tím nestačí. Tak pak nevím. No protože ho neměla komu jiného dát. Tvoje vlastní děti bohužel neměla. Což přináší další otázku. A ty máš, dědice? Budeš mít svůj majetek odkázat? Nemám. Tak takže okamžitě pošleš pro Eleonoru a na počest jejího návratu uspořádáš velkolepý maškarný ples, na kterém se s ní usmíříš. Ano, maminko. Ty ani neprotestuješ. Aby jsem pravdu řekl, tak se mi po ní začalo stýskat. No jo, vidět,
splést za tak krátkou dobu, to já nestihnu uspořádat. Ale stihneš, pokud se všechno jsou přípravy v plném proudu. Takže ty se sedneš a napíšeš Eleonoře dopis, že ji očekáváš na hluboké. Na co ještě čekáš? Jo, takhle. A poplesem je uvazovřu do ložnice a pustím je, až mi oznámí, že jsem babičkou. Já bych všechno zkontrolovat přípravy. No, to nebudou druhé báky. To bude dříve. Adame, drž se. Vážně. Měl by ses trošku projít na čerstvý vzduch. Tak já se jdu projít.
Já jsem dobrý! Unavu, lásko! Konečně jsem vás našel. Můj poklade. Pane Bože, kde jste se tady vzal? Šel jsem za vámi v Paříži do hotelu. Ale tam mi řekli tu strašnou zprávu, že jste ujela někam do Čech. Nasedl jsem na koně a vydal se za vámi za mou láskou. Navštívil se váš zámek, potom hluboko. A potom tady jsem vás dostihnul v této díře. Pane Bože, a proč? Abych vás viděl. Tak jste mě viděl a zbavil. Abych vás sevřel v náručí a abych vás mohl políbit. Věř mu, kde mě jsem daná žena. Daná? A kde je váš muž? Já ho totiž nikde nevidím. No, zrovna si někam odskočil, ale za chviličku přijde. Ty můj Kvítku, ty neumíš lhát. Jsi jako bílá lilie a já čmelák, který tě opiluje. Ne. A zavelím a tisíce vojáků vyrazí na steč tvého klína. Až ho dobude. A potom se ze mě zachvěje. A nebude to jednou, ani dvakrát, třikrát, čtyřikrát, za že jsem vdaná a počestná. Počestná? Ale v Paříži to vypadalo jinak. To, že jste mi ukradl polibek u Sény, neznamená, že nejsem počestná. Vidíš, lásko, kolik toho musíme dohnat. Pojď, zavrtáme se do felíčku a budeme si přehrát povídky s Dekameronu. Běž ode mě! Paní Leonoro! Paní Leonoro! Rychle se schovejte! Když mě políbíš, aspoň na tvář. Paní Leonoro! Ty dreváku! No co je ty paní Leonoro! Teď tady byl a líbal vás, já jsem ho viděl! Ale kdo? No ten voják, jak jsem ho předtím vyčaroval! Ale Trinku, tady nikdo není. Máš příliš bujnou fantazii. Radši si nic nepředstavuj. Co kdyby si představil třeba draka? A on by nás sežral. To ne, paní. To mě jde jenom bojá. A jak to víš? No, já jsem se před chvilkou snažil usilovně představit vás a vůbec mi to nešlo. Mně? No. Proč mě? Proč asi? Trikule, měla jsem tvé představě šaty. Ne, na to si zabývá detailama, že jo? Že tě přitáhlo. Trikule, co jsi mi chtěl? Jo, to jsem chtěl. Přišel dopis hluboký. No tak to přeští, Trikule. Pane, nemohli jste mi to přečíst, to bylo no ne, než na to přijde. Taky ne? Taky ne. Tam to stejně jako já, co? No tak co tam je, Trinkule? Ten si pán zapomněl trailer. Počkej to. Trinkule! Co? Koukej, pane! Vracíme se na hluboko! Na hluboko! Hurá! Na hluboko už běžím! Konec vyhrazví! Vracuj se domů! Skvělá zpráva, lásko! Pomilujeme se na hluboké! Masek!
ostatní, když oni bez vás stejně ten pes nezačnou. Trikole, pojď už! Teď už jdu! Trikole, tak... Tak já půjdu napřed. A ty ver kufr, mám tam všechny šaty. Ano, paní, ještě napřed, já hned přijdu za váma. Chvilinku si odpočinu, protože tohle táhne. A než budeš odpočívat moc dlouho, Trinkole. Ne, nebojte, paní. Chvilinku posedím a hned vyrazím. Hned vyrazím. Ale do kuchyně. Taková kachinka s knedličkem, že v tom bych si dával i lopičko vychlazený 12 aspoň. Čau. Čau. Co je? Už se zabít. Proč? Barbora je těhotná. Ale tak to krát umím pro co spí. Ty poče. A manželka to ví. No tam o tom neví. Kdyby o tom vědělo, co dám na mrtvej. Tohle se jdu zabít sám a hlavně bezbolestně. Ale počkej, počkej. Na... Tak v tom já ti můžu pomoct, protože na sebe vraždy. Já jsem odborník. Hele, něco tady pro tebe mám. Mám tady pevný lano. Chutné je a ostrý nůž. Tak si vyber. Ale že seš to ty, tak si můžeš půjčit všechno. Vypiješ jed a než si zoupneš na provaze, tak se probodneš rybičkou. Dobrý, ne? Ty je to počkej, kam jdeš? Prosím tě, jak bych ti to vysvětlil? Barbora je takový trošku štědrý děvče. To jim nejméně o třech, teda o čtyrech. Co si to? Co? No tam to seš naprdlej. Hej, jak tam to? No. Takže já vůbec nemusím být otec. Přesně. Tak mi to všechno vrát. A koukej říct. Děkuji, já se tisíc. Dáš. Já vůbec neděkuji, to zaplatíš. Jasně, kolik. Žádný peníze. Kachínku v troubě máš? Mám. No. I knedlíče. I za líčko. Líčko. Máme si dobrý přítel, Trinkule. A taky pivíčko. Teď jsem o něm mluvil, pivíčko. Hele, tak mi to koukej připravit, já nebo díku pro paní Eleonoře a hned se za tebou. Už věřím. Tak tomu říkám uvítáníčko, kachínka, zelíčko, pivíčko. Pane, já slyším, jak vám kapousky. Kdybyste si taky dal, co? Ale prd, sám málo. Tak, Trinkule, paníme a víš. Představa je tady zase. Tak sledujte, co s ním proberu. Žádnej voják tady není. Žádnej voják tady není. Žádnej voják tady rozhodně není. Ha! A je pryč! Že já debil si radši nepředstavám nějakou krasavici. Nějakou spořehoděnou krasavici. A nebo třeba krasavici. Jo, třeba stečnou ty. Kdybyste byla skvělá představa. Co dáte představu? Čisto, rychle, než... Mobil, dělejte, dávej už. Honem, honem, honem! Hned jsem zpátky. A pak mi to číslo dám. Tak, paní vojáčku. Žádný voják tady není. Žádný voják tady rozhodně není. Před Bikolou, za Bikolou, vojáček nesmí stát. Pozor! Zemi! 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 Kdo je tady vojáček? Vy! Čekaj! Ha! Mňau! Zemi! Zemi! Check it! Yeah.
Složíš u paní Eleonore. Ano, pane! Vyřídíš paní Eleonore vzkaz, že v 10 hodin v noci na ní budu čekat tady. Vždycky úctě, pane! To nepůjde! No, kdyby vás tam někdo viděl a zjistil, že v tom mám prsty, tak mě vyhodí. A ještě pomyslete na čest paní Eleonore. Tak ty budeš odporovat, pane! Pane, pane! Ale mám pro vás řešení. Když už je ten plest, co kdybyste si za odňanské šaty? No, a pak by paní Eleonora mohla být na prachářce s přítelkyní, ale... s panem kapitánem. Já! Prachářské šaty! Taková malinká váč nalézt! Máš pravdu, Cíkule. To bude naše zkuska pikantnější. No jo, to já nemám žádný šaty. Opravdu? To nevadí, tady! Podívejte. Moc krát ti děkuji. Kámo, výborný.
prachář tím větší lakomec. To kdybych já měl peníze, tak bych si je taky nechal. No ty kule, tak já na tebe čekám a ty si tady povídáš sám se sebou. Já jsem si budu... Jo, paní, mám pro vás zkaz. A od koho? No tomu neuvěříte, od tý představy, co jsme viděli v Češovicích. Od Franku? Jo. Ukázalo se, že nám představuje, že je až a dal mi takovou hodinu tělocviku, že jsem štěkal mňouka a nevím, co ještě. Ještě teď jsem slabý jako mucha. A co mi zkazuje? No. Jo, pan kapitán zkazuje, že tady dneska v noci na vás bude čekat. Dnes v noci? No ano. Tady jsi, Eleonoro. Maminka nás jde na čaj. Jo. Podívej si, co Trinku vyvedl svým kufrem. Ale to mělo by... Mám pro vás zkaz od paní Hany. Co? No, ty jsi mluvil s Hanou. Trochu jo. Co si to máš ty dárně? Trinkule, pojď mi pomoct. Už jdu. Neumíte zavřít, je to tak jednoduchý, podívejte. Trinkule, zapomněl jsi mi říct, kolik hodin. No, jsem zapomněl. Jo. Pojď, tak si to dobavte, paní. Pojď se. Ty jsi mi neřekl tady? No, asi tady, jo, ale takhle na zkusku nečíte, pane, co já jsem to poznal. Ne, si to, já jo, vás co si tohle, takhle vás tam nikdo nepozná. Ano, paní, běžte klidně, na čaj, já vám kufr hodím do pokoje, jako obvykle. Je, tak to já bych si teď udělal dohazovací službu. A stejně mi to nějak nepasuje. Adam s Anou, kapitán s Leonorou a Ferdinand. Ferdinand je lichej. No a těma hodinama asi taky nejsem jistý, jestli jsem to nesplet. A určitě, určitě ne, Trinkule, ty to nějak vyřešíš. Tak, bažme, jdeme. Vyštěle! Tak
Teď si užiješ. Když ti nechtěla dát peníze, tak si vybereš u něj naturální. Slyším kroky, slyším kroky. Adame? Adame, kde jsi? Adame? Tady. Tak co, těšila se na mě, holubičko? Moc. A podle toho, co mě tlačí na zádech, tak ty taky. Těšil jsem se na tvoje horké rty, na tvoje dva kvítky v rozpuku. Teda spíš dva květináče. Adame, to bych do tebe byla vůbec neřekla. No vidím, že tichá voda vřejmela. A tvoje pozadí mi vyráží dech! Adame, miluji jenom tvoji mužskou postavu, tvé silné paže. A nejvíc miluji tvé postavy. Teď jsem chtěla něco říct. Mě už si mi nedala, ale teď mi dáš. Já jsem tě už vždycky obdivovala. Tak jsem se styděla to dát najevo. Nestyď se, pojď. Zapře zemí, až se řeky vylejou z břehu. A já ti ukážu ho zvítě světa. Mluvila o mně. Ano. A
to, jak jsi mluvil o té otravě, po které se ti stýská, to bylo o mně. Eleonoro! Adame! Hrabinku, Marii Anu z Altánu. Teď žije ve Znojmě.
pěkná. Nemyslím ji. Ale má dvě pěkné dcery a hlavně syna. Taky pěkného. Pěkného. Bohaté, až je ve zdrojitě. To bude zase někde na konci světa, ne? Nejvyšší čas vyrazit. Čumáčku. Čumáčku. Tady jsi, tolik jsem se tě nahledala. No pane bože, proč? No, chci být s tebou, jsem přece tvůj králiček, ne? No, tom milý králičku, to je sice hezké, ale tenhle čumáček odjíždí. Bylo to krásné, ale skončilo to. Takže se naděj jinýho čumáčka a paca pusu. Ahoj. Ale čumáčka, s ním chtěla něco říct, počkej. Líbánky jste vás odlažili. Jo.